Důchodci v Teplicích se mohou cítit zase o něco bezpečněji. Díky nadaci ČES se ve městě nainstalovaly další dva bezpečné přechody. Tentokrát v Jankovcové ulici. Město Teplice o grant Oranžový přechod nadace ČES požádalo už 6x. Těch přechodů bude 10-15, protože v každé té žádosti, v každém tom projektu je více než jeden přechod tady v tom místě v rámci druhé etapy rekonstrukce Jankovcové ulice. To jsou hned dva přechody, které jsou bezpečnější a nově nasvětleny s využitím dotace od nadace ČES. Díky nainstalovanému osvětlení se tak přechody pro chodce staly mnohem bezpečnější. Zhruba 1/5 vážných nehod chodců se podle statistik stává právě na neosvětlených přechodech. Zde v blízkosti je základní škola, je zde jídelna, je zde dětské hřiště. My jsme rádi, že město Teplice se do grantového projektu nadace ČES zapojilo i letos. A výsledkem jsou právě tyto dva osvětlené bezpečné přechody. Za posledních 7 let vyčerpali žadatelé o grant Oranžový přechod v celé České republice více než 25 milionů korun. Od roku 2013 bylo na severu Čech realizováno 34 projektů za téměř 4,7 milionů korun v rámci grantu Oranžový přechod nadace ČES. Ten příspěvek nadace ČES je 120 tisíc korun na Oranžový přechod. Vlastně zapojit se do toho grantu může jakákoliv obec nebo město. Grant bude otevřen vlastně od 1. února do zhruba poloviny dubna, to znamená, jsou skoro 3 měsíce čas na to podat žádost. Bych chtěl tedy poděkovat nadaci ČES za to, že takhle spolupracuje s naším městem, protože je to hlavně pro občany města a myslím si, že je to zasloužené, že se občanům města vlastně tímto způsobem vrací to, co takzvaně prosvítí, tak jim je vráceno tím, že nadace ČES zpětně jim přispěje na nějaké to vybavení nebo na nějakou zábavu, kulturu a podobně. Více informací o projektech i samotné nadaci naleznete na stránkách www.nadacečes.cz. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Filipi.